Tak dneska nás teda jisto jistě čeká poslední osmifinálový zápas Tipsport Extraligy. Vítejte u dalšího videa. Nazdar lidi, zdravím vás Peter Zinál a vítám vás u dalšího videa. Dnešním dnem už zakončujeme playoff osmifinále. Čeká nás poslední osmifinále, který jsme nehráli, a je to mezi Olomoucí a Karlovými Vary. Dámy a pánové, dnešní zápas bude opravdu zajímavý, protože pokud asi víte všichni, že ten první zápas se musel trošku odložit, protože tam byla díra v ledu, když se hrálo. Takže ten zápas se dohrával ve čtvrtek. Takže ten druhý zápas by se měl teda hrát zase v Olomouci, takže budeme taky hrát v Olomouci a budeme hrát asi z Davary, protože jsou tak slabější než Olomouc, takže jim trošku zkusíme pomoct. Každopádně pokud jste neklikli na tlačítko odběru, bože, na tlačítko odběru, tak klikněte na tlačítko odběru teď hned. A nebo jestli chcete mě podpořit, tak můžete tady to video sdílet i se svými kamarády. A pokud jste neviděli minulý video, který byl opravdu zajímavý, fakt napínák a velkolepý obrat, tak se na něj určitě podívejte, máte ho v popisku videa. A já už to nebudu asi zdržovat, takže nevím, co bych takhle víc na úvod říkal. Nebudu vám prozrazovat, jaký budou další videa, protože byste se nechali prozrazovat, na to se koukat nebudu. A říkám, ne, hezky vás nechám, abyste byli překvapení. Takže se na to vrhneme a jdeme na to. Takže zapínám recording screen a máme to tady. Takže hrát teď. A jdeme na to, dámy a pánové. Tak, počkat, ne, budeme hrát hodno tady. Tak, Extraliga a Karlovy Vary. Tak, a budeme jakože domácí, ale jakože nejsme domácí. Tak, jak jsme přeskočili na Extraliga. Proti a Olomouc, tak, ty budou bílí. Aha, moment. Tak. Nic se nemění, statistiky jsou všechno stejné, vůbec neměním nic. Dávám jedině mod brankáře, protože začínám venku, takže aby se měli lepší stranu. Furt jsem tak jako přemýšlel lidi, že bych natočil toho asasina. Říkám, tyhle, proč vlastně ne, protože ho tady furt mám. Spustil jsem, říkám, to není vůbec špatný, takže jsem říkal, že bych ho asi dal. Ale až potom, co se vrátím z toho Tajska, z toho Tenerife. A ještě ten s tím Train Simulator bych taky mohl natočit, no, jako docela mi to láká, ale hele, je to stále ještě jako jak se to řekne, jakože do budoucna. Takže vás vítám, Olomouci, dámy a pánové, a začneme teda za brankáře, za Lukeše. Trošku se hezky rozhejbeme, ať to všechno vychytáme. Já Karlovy se kohne dopředu. Takže Karlovy Vary se usadili v útočném pásmu, Beránek a nakonec Rasner. Kunz, musíme se přepnout zpátky, takže Kunz. Dobrá přihrávka a první zákrok Lukeše. Knotek u Montinelu, ale nakonec sebral mu puk Kupan. Ten už zase taky spěchá dopředu. Ale pozor, byl obrán kotouč, to by měl být offside, ale není to offside. Karlovy Vary bude trošku zmatený teďka, teď už Beránek. Tady je Černoch. Dobrá přihrávka Koblasa vypadala, ale ta střela byla zblokovaná, Raster. Kunz. Matek, nedokázal vypadat ještě dorážka, tohle jsem nemohl chytit lidi, tohle bylo fakt. To jsem nemohl chytit, protože jsem myslel, že ten puk už byl pod kontrolou, takže tohle se fakt nedalo chytit. Takže Michal Kunz otevírá skóre a Olomouc vede 1-0. Byla fakt dobrá přihrávka, to jsem vůbec nečekal. Takže Barthez. Furt tady má, furt jí budu mít kofr. A to první střel Karlovy Vary do kofr. Grigér. Nec Mareš. Přihrává na Plášek. Plášek. Ale Plášek.
střela, jeden puk, naštěstí ho mají pod kontrolou spoluhráči, Kružík. Ajax nedostal se k zakončení, ale stále Kružík, když útočné pásmo, Grigere. A vyberu čáru, Partejs. Nevypálil, musíte vypálit, ale chlapci, Kružík. O Mantinu to pošli, výborně, Kofron. Na modrou čáru, teďka Grigere a dobrá střela, kterou kryje Lukáš, Kružík. A je to přihrávka, ale ještě utrží útočné pásmo. Ošava, a teď už ale může jít předu znovu Olomouc, takže se připínáme zpátky. Ošava, Mareš pálí a výtečně Lukáš. Ale stále mají puk pod kontrolou, musil. Úplně Hladoník. Hladoník, vidí se mu tam. Bartlejs, Jursula, dobrá přidávka, je to gol! Hladoník vyrovnává na 1-1. Po krásné přihrávce od Jursula, Jan Hladoník dorazil ten puk do prázdné brány a Lukáš na tady to nestačil a Karlovy Vary vyrovnávají, takže stav 1-1 a stále napínavé. Ten první zápas myslím, že Olomouc vyhrál 4-1, jestli se nemělo. Takže dneska bych chtěl Karlovy Vary určitě skorovat. Hladoník, Jursula. Teďka ale nevrátil, už mi se bral půl, takže Olomouc míří dopředu. Jusko, přihrávka nenahodila, vrátil. A tady to schodem se zasahovat, i když to byla dobrá přihrávka. A pozor, přesilovka pro Olomouc, zasekání, odchází Ondřej Dlapa. A Olomouc si zahraje přesilovku, takže jsme v problémech, lidi jsme v problémech. Ale to nevadí, z toho se dostaneme. Bylo tam seknutí, tam bylo bohužel, takže jdeme na to, že teď to budeme muset vychytávat. Okay. Tak, Olomouc vyhrál, Ondrušek, vidím ten kuk, dobrý. A Karlovy Vary vyhazují. Rastner, Ondrušek, Bambula. Bambula už je v úžném pásmu. Dokázal vypálit půl, pak vyhoď to, výborně. Ještě minuta přesilovky Olomouce. Ondrušek. A vizí se mu Rastner. Rastner už je v tušem pásmu. Nic. Museli jsme zasahovat do tadyto puku, jen jsme si tak jako ho kontrolovali spíš, ale teď stále. Teďka Černok může vyhodit a taky se tak stalo. Takže Olomouc se musí vrátit, ale to už přesilovka končí, takže Olomouc nevyužil svoji první přesilovku. Naopak Karlovy Vary se udrželi na chvilku v útočném pásmu, ale zpátky se musí vrátit Roman. Redlich. A Redlich má prostor. Vysí se mu Kohout. Kohout vypal a Lukáš zasahuje. Kohout u Mantinelu. Takhle jsem tu všechno sebral kuk. Kunc. Knotek. Knotek už je v útočném pásmu. Vypálil a nakonec Lukáš pohlídal tady tu střelu. Pumpán. Jiskra, ale ještě stále není puk pod kontrolou. Kohout, Knotek. Ondrušek pálí a ten puk jsme vyrazili do strany. Knotek. Hráka před bránu, tam je úplně volný olomoucký hráč, naštěstí jsme se rychle přesunuli a trošku jsme ho znervoznili. Takže první třetina končí a statisticky si myslím, že je to velmi vyrovnaný zápas a je to tedy 1-1 po první třetině. Přepínáme tady na hráče, takže dáváme nastavení. Vypínáme mod brankáře a pokračujeme. Vítejte ve druhé třetině, doufám, že jste napapaný, dali jste si klobásku, pivo a pokračujeme dále. Takže teďka budeme hrát za brankáře. Černoch a proti němu Knotek. A teď můžeme do útočného pásma, už jsme do útočného pásmu. Tahle ta přihrávka byla bohužel nepřesná, zastaví Lukáš. Pupan.
Černoch a znovu nepřesná přihrávka. No tak. Hutula se vrátí zpátky, ale pozor, znovu ještě není pod kontrolou až teď. Hutula. Ta klička moc nevyšla. Že stále on moc teďka v útočném pásmu a dobrá přihrávka ve štěstí. Lukáš byl na správném místě. Ale stále ještě bambula. Od Razner, Knotek. Knotek se dostane před Lukášem na štěstí. Už jsem ten puk viděl v bráně, ale teď Karlovy Vary pod obrovským tlakem a je to gol. Bambula vrací Olomouci vedení. Teď jsme byli pod tlakem, teď jsem to vůbec nedával, nekoordinoval jsem s těma hráčema. Takže Olomouc dává gol a pokračujeme dál, takže budou muset znovu dohánět. Kutula. Ježišmarja, tak usil. Ostrý hit. A taky na druhé straně. Oplatka, Kublasa. Černoch. Přihráka při bránu, ještě drážka. Usil. Ušela. Plasek. Výborně, výborně, ale teď ten puk ještě musíme ještě rychle, ale to byla špatná zase rozhrávka ode mě a stále se mi nedaří ten puk dostat. Pozor šance a naštěstí Lukáš posílá zpátky na beránka a Karlovy Vary můžou rozjet další protiakci a to se daří výborně, teď je to 3-1, přihrávka a teď Lukáš výborně, Ušela. Stále Oršava. Počkalo si všechno, všechny 4 a pozor, Plásek, výtečná, Lukáš. Bartejs. Tak teď se to fakt pohnojilo. A naštěstí jsme to napravili a ta přihrávka poletí na zakázané uvolnění, pokud nebudeme rychlejší, což budeme, takže to nebude zakázané uvolnění. A dostaneme se dokonce do šance, ale Lukáš si tu střelu pohlídal. Vrátil. Stále nevrátil. Ještě to bylo znamená, teď jsem si to vůbec nestihl ani přečíst. Jusola. Ne, že by se zadu, ale OK, navrátil. Razner. Razner, se první ten puk, výborně. Postrčení na kofra, tady Havlin. Havlin je tam sám, podporuje ho Jusola. Havlin. Zkusil vypálit za střel, měl hlavu bude špatná. Ještě Jusola. Posílal na modrou čáru, Havlin. Tlapa. A bude to přesilovka pro nás. Havlin. Tlapa. Dobrá střela. Teď Lukáš chvilku neviděl, kam ten puk letí, ale zadržení odchází Alex Razner. To jsme tady slyšeli dneska už několikrát. Zadržení. Takže máme šanci teďka se do toho zápasu znovu dostat a vyrovnat. A ten puk, ještě černý boj o puk, nechce se mu vyhodit a bohužel Mareš vyhazuje. Takže Hutova musí spěchat za pukem. Karlovy Vary nerozhrály ani útočnou akci, takže pozor, teď na druhé straně Bambula. To mě posel, opravdu. A teď ale obraz, teď je tam dobrá šance, teď má Beránek obrovskou šanci, jde sám na Lukáše, také nový klička a nakonec nic toho, nebo ještě střele. Ten puk a další hražka, ještě Bambula, tak teď to bylo opravdu. Tak teď měl Lukáš obrovský štěstí. Černoch. Černoch pálí, Lukáš vyráží. A to už kolo skončila, přesilovka Karlových Varů. To byla obrovská šance, kterou jsme tam měli, ale neproměnili. Ještě Hutula vybojoval puk. Přihrávka Černocha, ten už spěchá dopředu Černoch. A netroufl si, ale Černoch zkusil vypálit a Lukáš. A jeho lapačka. Co se jí? Kunc. Tak mě dobře opočkoval Kunc, ale naštěstí ta střela. Zvolení šáhnul, Kohout. Musil. Ježiš, to bude s tím přečíst. Dobrá přihrávka, znovu ještě hráška Lukáš, znovu tam není možné, dámy a pánové. Tak teď Lukáš opravdu předvedl fakt neskutečný zákroky teďka.
Ještě 8 vteřin do konce druhé třetiny. Kohout zkusil vypálit z první, ještě Lukáš podrží puk 3 vteřiny před koncem druhé třetiny. Ještě mi zaskočil, co si krklil. Musil a proti němu Jiskra. Mareš, Plásek a to už končí. A sakra. Tak to jsem pohodlně, ale to jsem nechtěl přesně do třetí třetiny jít s přesilovkou, aby měl Olmouz, takže že Olmouz si zahraje ještě přesilovku. 17 kdo vítí střelám, ale máme víc jak Olmouz, ale bohužel to nestačí na ten gol. Nevadí, takže dáme pokračovat, ale je to stále jenom o jeden gol, takže není nic ztraceno. Tak. Ale jsme na té horší straně pro mě, takže přesilovka Olmouce. A výhoda pro ně, rozhodně teďka. A to zvýšit svůj náskok, což se málem stalo teďka, ještě že jsem tam byl. Koblasa. Koblasa si udělal prostor. Ještě Ráška a Lukáš. Šmar, já furt něčem přemýšlím, ale vůbec se nesoustředím na tu hru. Tak. Konec tak vyhrál Bully, Černoch ale se snažil vybojovat puk. Ale Olomouc může dopředu a teď pozor na druhé straně. Pulpan se bude muset snažit to zastavit. A teď to udělal Pulpan. Kutula má za brankou puk a už jdeme dopředu. Ještě 30 vteřin přesilovky Olomouce. Klasa ještě zpátky na Kutula. Ta přihrádka se k němu nedostala. Pozor teďka na druhé straně, Lukáš. Štěstí se povídal tady tu střelu. Hutula, Martejs, Koblasa. Ještě střetička teďka zachránil Lukáše. Pulpan. Kofr. Přesná přihrávka a musíme zpátky Kunc. Ale ještě Karlova drží útočné pásmo. Grigor pálí. Lapačka Lukáše. Bambula. Rázné. Kunc. Pozor na dvě straně. Kunc dopředu. Snaží se mu vypíchnout puk Grigor. Nakonec mu tohle to zvládnou a Grigor může dopředu. Grigor si opličkovává zkus na to, ale střela letěla do výstroje jednoho z olomouckých obránců. Pozor na druhé straně. Kunc znovu vypálil a neštěstí nemusel ani Lukáš. Lukáš zasahl do tady té střely. Mně se furt plete Lukáš a Lukáš, jo, teďka. Opravdu vtipný. Znovu Kunc vypálil a znovu Lukáš. Ta dorážka byla nebezpečná, ale naštěstí. Kofron. Ladoník. Zpátky na Kofrona, který vypálil a nakonec ta střela, bohužel neměla své grády. Oršava. No, Martejs. Martejs má puk a můžeme znovu dopředu. Znovu Martejs, znovu před bránu a dobrá střela, ještě Ráška a ten puk tam byl sám, ale... Ne, a pozor, faulík, další faulík, takže nevýhoda pro nás teďka. Pozor na tu šanci, gól. Tak to byla krásná střela, to musím udělat. Plásek dává gól a... Olomouc vede 1-3, takže by ta přesilovka byla pro nás k ničemu, takže Olomouc tady vede a se do toho bat golovou ztrátu. Nevím proč, ale cítím, že to dopadne stejně jako ten první zápas. Partejs, Juxola, ještě se to bylo zaměno, Stritesky, Ladovník. Stritesky, Kofron, dobrá přihrávka na Jusolu. Jusola. Ještě, co to bylo? Ten úplně skočil po té střele. Jsem tam chtěl dorazit až moc do toho do té brány. A škoda, že jsme, teď jsme tam byli 2-1, ale nakonec jsme to dokázali ten puk dostat. Lukáši, pojď rozehraj. Bartejs, Rydlich. Sakra už. Musil, Oršava. Partej se snažil vybovat ten puk, tak puk naštěstí od ze střely letěl mimo. Friedrich a Ježiši Marek, kam to přihrávám?
Lapa. Jiskra. Kohout. Ne. Šmarja. Wow, další střela. Pěkný cash. Lapa. Redlich. Redlich zkusil takovou nenápadnou střelu, ale nenechal se Lukáš nachytat. Navrátil. Musil. A Lapa ho nestíhá až teď naštěstí. Ale stále on moc drží točné pásmo Lukáš. Musel zasahovat. Beránek. Přihrávka na Koblasu. Koblasa se musí vrátit. Kluk. Koblasa zkusil vypálit, ale střela byla zblokovaná. Koblasa. Havlin palí. Zblokovaná střela. A za chvilku. Ne. Dobrý, ale to už dokonce zbývá jenom pouhých 30-40 vteřin. Havlin. Chtěl byl brankáře ještě? Ne, on se mi odvolal sám, já jsem to zapnul. Tak kde ten puk? Černoch ho nestačilo vyrazit. Ještě Černoch. Lukáš znovu, Lukáš. Nahodil. Ne, nahodil má puk a teď. Ještě stále není ubojováno. A to dobré gol, je to gol. Takže druhý zápas dopadne úplně stejně jako ten první. Tím pádem, že Olomouc vítězí. Jistě už nad Karlovy Vary 4-1. Bohužel dneska mi to nevyšlo, dneska jsem zklamal. Takže dneska gratuluju Olomouci a je to tedy 2-0 zápas. Ale ještě tam byla jedna šance, kterou nakonec Lukáš, který už to rozehrájí, jsem už nechtěl čekat těch necelých 8 setinek. Takže je to jasný, je dohráno. A ještě to rozhrajeme teda. Tak je dobojováno. Ještě Hutula vypálila, ale to už je konec. Olomouc vítězí nad Karlovými Vary 4-1, stejně jako v prvním zápase. A zápas tedy vede 2-0. A příští zápas může rozhodnout. Může rovnou postoupit do čtvrtfinále. Tady je ten jeden jediný gol Karlových Varů. Takže ani já jsem nepomohl Karlovým Varům porazit dneska Olomouc, která ten zápas zvládla úspěšně. Ještě tady se podíváme na poslední opakovaný záběry a tady ta dobrá střela. Na to Lukáš nedosáhnul. Takže tímto zápas skončí, kudneme se ještě na statistiky, 22 ku 17 střelám, 10 osobní souboje ku 12, oba fotíku podobná, přehrávky lepší Olomouc, vyhráme zvládí svoje lepší a trestné minuty svoje nejvíc. Takže taky to nebylo špatné. No tak jo lidi, takže já doufám, že se vám tady ten poslední osmifinálový zápas líbil, pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát odběr, zvoneček, like a nějaký napište mi hezký komentář, jestli jste chtěl nějaký další zápas playoff. Nebo nějakou další hru. Berte na vědomí, že ten týden od 14. do 21. tu nebudu. Takže kdybyste si v ten termín psali, abych natočil teď hned nějaký video, tak se to asi pravděpodobně nestane. Až potom 21. března. Takže díky moc za sledování a mějte se hezky a užijte si to všechno, co se vám může stát. Už mám pičoviny. Tak jo, mějte se hezky a čau, ahoj.